Ahoj, já jsem Vojta a vítám vás u 18. dílu z hry Tekkit Minecraft. Klasicky nebudeme zdržovat a poprosím vás hnedka o lajčík na toto video, hodně mi to pomůže, po případě nějaký tučný komentář, který si můžu přečíst, abych měl v noci co číst. Jo, jako a jdeme na to. Zase klasicky čekám na to, až se mi udělá dianty a dneska si ukážeme, doufám, že zajímavé věci. Určitě každý zná TNTčka, a dnešní díl bude trošku kratší, ale mrkneme se, co vlastně se tady dá vyrobit za TNTčka. Já jsem to už sledoval a jsou tady vlastně možnosti 3 TNTček. Takže si uděláme takový test toho, jak vlastně takový TNTčko bouchá. Tak, potřebujeme sand. Tím pádem. Dobře, uděláme si tadyhle. Čekáme to takhle. Tady si nechám 3 a uděláme si od každého jedno. Tadyhle budeme potřebovat nether quart, dust. Tak, mrkneme, kde to mám. Tak, silver. Tohle možná budeme muset rozbít. Já se totiž nejsem jistý, jestli tady nějaký mám. Ale vypadá, že ne. Jinak v dalších díle bych potřeboval trošku si udělat konečně ty lepší batušky. Aha. Aha. Tak dobře, zkusíme ještě jinou věc. Potřebujeme TNTčko a potřebujeme... Jasně, centrál, tady odkaď, jo, nedr, ale to je z tohohle, jasně. Páde, jo, ne, potřebuji. Nedr, aha. Nedr, tak jo, špatná věc. Nedr. Jasně, tadyhle. Je super, to mám pořád, takže hop. A co? Quartz grinder. Je jasně, takže my budeme potřebovat něco takového. OK. OK, s tím se dá pracovat. Tím pádem potřebujeme stone. Potřebujeme cobble a potřebujeme kolečka. Třeba tady nějaký jsou, jinak budeme muset najít dřevo. Tak. A dobrá. Takže to už máme hotový. Tak prakticky potřebujeme toto a máme to hotový. A jak to vůbec s tímhle je? Něco se nabíjí nebo něco? Ne? Já si totiž vůbec nejsem jistý, já jsem tuto věc nikdy nepoužíval. Tak to zkusíme napojit na elektřinu. Já si ale myslím, že to nebude elektřinou. Tak jo, zase jsme se trošku sekli. Já si myslím, že to bude trošku jednodušší, ale je jasně. Takže dobro, tak koukneme na internet. Já se teď koukám ještě jedna věc, potřebuji se kouknout na... Tak. Tak, co nám tady píšou? Jo, hustý. Tadyhle to úplně není o tom právě moc. Na internetu jsou totiž starý, pravděpodobně.
Protože tadyhle vidím, že úplně to tak není. Ale mrkneme se, jestli tady není ještě třeba nějaký grind 100 faktor grinder. Tak to zkusíme. Tak, už jsem to snad našel. Jo, už to mám a vlastně načín mod a je to. Aha. Ty jo, tak tohle je zajímavý. A jasně. Půl. Toto potřebujeme. Já se omlouvám, ale úplně jsem netušil, že toto budeme potřebovat. Takže já to jdu vycraftit, protože na internetu píšou samozřejmě, proč to nefunguje tak, jak jsem si myslel. Protože vy potřebujete takovouhle páčku. Jo, a potřebujete vlastně otáčet samovolně, nebo takhle pomáhat pravým, a abyste vyzískali tenhle ten dust toho. To znamená, že já ji budu potřebovat, myslím, 4, 6. Tak, ještě jeden. Takže vlastně tohle je celkem zajímavý, popravdě. Tak, mám jich 6, to je dostatečné množství. Protože my jsme chtěli udělat TNT a TNTčko je takhle maličký. Tak a teď budeme potřebovat Industrial TNT, protože to jsem chtěl taky vyrobit, protože chci zjistit vlastně, jaký je rozdíl mezi nima. A to zjistíme samozřejmě za chviličku. Samozřejmě budeme muset udělat takhle 4. Takhle uděláme 3. A toť vše. Tak jo. Tady vrátím věci. Tadyhle uklidím ten bordel, co mám v inventáři. A budeme to zkusit. Já nevím, co budu potřebovat, takže to znamená, že já si vezmu redstone torčky. Tady nějaký najdu, našel jsem. Tak a jdem se na to mrknout. Uvidíme. Jídlo ještě nemám. To by bylo pak nemilý. Tak, ty jo, dlouho jsem nepotřeboval žádný jídlo. Z toho, jak ho mám, nebo nepotřeboval jsem hodně dlouho jídlo vyrábět, vařit, protože jsem měl celkem dobrý zásoby. Ještě se vyspím, abych měl den, abych viděl, co to dělá. Samozřejmě v této verzi úplně není jedna věc, což je Nuke. Není tady recept. Prostě zase moje chyba, ty mody nejsou úplně geniální v tomhle případě. Ale nebojte, to napravíme brzy, protože začínám, nebo chci začít novou sérii jiných dílů z jiného modu. Tak, zajdeme si kousek dál, ať neděláme bordel. A tak jdeme. Abych zalez někde tamhle, abych si nedělal bordel okolo baráku.
Já si myslím, že vím, jaký rozdíl je mezi obyčejným TNT a industrial TNT, ale necháme se překvapit. Nejsem vševědoucí, takže uvidíme. Tak. Máme lamy. No. Tak jo. Zkusíme v obyčejný TNT, samozřejmě to už asi každý zkusil. Teď to udělá hřachu. Tak vidíme, že to udělalo krásnou džuznu. Můžete si sebrat nějaký temy. A vyzkoušíme to i pod zemí mimochodem. A koukneme na to, co dělá mini TNT. To je hustý toto. Haha, taký roztomilý. Je. Taký bobánek. Tak jo, tak tohle bylo malinčký TNT, ještě to pak vyzkoušíme v podzemí, protože já jsem zvědavý, co to udělá podzem. A tohle je Industrial TNT. Tak. Vlastně. Udělá to větší explozi, ale spíš takovou jako rovnoměrnou. Což znamená, že ono to fakt jako osekalo hodně věcí. Ale jdeme, já si myslím, že mám trošku hudbu na hlas. Tak. Je, co to tady je za strom? Lačůt. To se mu. Ještě? Je, ještě? Si necháme do sbírky, protože takovýhle dřevo je rare asi. No ale my uděláme to, že si kopneme do země, tadyhle si zajedeme někam hlouběji a uvidíme, co to udělá, když to prostě položíme někde. Samozřejmě, já se na to. Je? Yeah. Holy moly, tohle není možný. Jo, našli jsme dungeon. Je. Yeah. On si mě všimnul. Jo, co to je? Implosion. Jo. Takových věcí. Tak to jsem celkem rád, že jsme explorovali tímhle směrem. Vůbec se nezlobím. Jo. To by mě v životě nenapadlo, že se fakt navorám takhle do dungeonu. Opravdu ne. Tak vezmeme industriál, to vyzkoušíme jako první, ať víme, co to udělá, já vyletím. A jo. Tak jo, tak dělá to krásný takovýhle radius, což znamená, že vy vlastně jste schopný, když prakticky udělám tohle, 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 tak já si myslím, že tadyhle by mě to nemělo už žitnout. Jo, nemělo. A udělá to krásný takovýhle čistý kvádr. Ne, kvádr. No prostě je to rovnoměrný. Trošku jsem se zasekl ve vlastní zásobě. Ale teď vyzkoušíme tenhle ten... to malý tajný TNT. Tak a uvidíme, co to udělá. Podle mě to udělá jenom... Je, ono to jenom jde dolů. Aha. Pustý. Ale já nevím, jestli jste zvědaví, ale určitě budete chtít vyzkoušet i to. To jsou divný zvuky toto. Určitě byste chtěli vyzkoušet i to, i ten nuk. A já si myslím, že by nebylo od věci to jít zkusit na nějaký testovací svět, nějaký kreativ. Sami, já nejsem schopný ho vyrobit, protože tam recepty, které jsou na internetu, tak jsou vlastně z věcí, které už neexistují v tomhle světě. To znamená, nejde to vyrobit úplně. Ale to neznamená, že když to nejde vyrobit, takže si to nejde nějakým způsobem získat. To znamená, že já teď zkusím udělat ten nuke a pravděpodobně on má totiž trošku podobné vlastnosti jako reaktor. Hoho, pěkně. Takový krásný svět jsme zrovna našli, to mě bude líto ho zničit.
Jo, ale máme tady krásný ostrov, takže uvidíme, co to vlastně udělá. Vezmeme si teda nuke. Nejde? Jde. Já jsem to věděl. A vezmeme si taky torčku redstone. Jasně, já si nemůžu giftovat přes tuto věc. Torč. Takhle. Samozřejmě půjdeme do vzdálený, do nějaký vzdálenosti, ale... Já myslím, že se to odpoluje takhle. A není to spíš, že se vypíná game mode? Open... Ne. Tak to zkusíme ještě jednou. S tím, že si můžeme nastavit cheaty, tím pádem my si vezmeme ten. Protože já si myslím, že se to vždycky dělalo rukou. Ale nejsem si úplně jistý. Jasně, oni byli cheaty on. No to je jedno. Takže jsme to mohli nechat. No nevadí, mrkneme se na to, protože já jsem doopravdy taky zvědavý, jak tohle vůbec dělá Radius. Myslím si, že už jsem to viděl, ale třeba se to změnilo od té doby. Mrkneme se ještě možná... Tak... Tak, jsme zpátky. Tak, tyjo, krásná rovinka, to se bude hodit popravdě. Protože to bude zajímavé. Když tak to zkusím odpálit jiným DNTčkem. Jasně. Game mod survival. Tak. Jde. Jasně, tady nefunguje toto. Game mod creative. Jasně, torč. Redstone. Nejde úplně. No tak to budeme muset udělat klasickým způsobem. Což znamená trošku tomu pomoci. Uvidíme, jestli to vůbec půjde. Já se nejsem úplně jistý. Ale... Jo, tak to je zajímavé. Hele, zrovna vesničku jsme našli. Mrchneme do vesničky. Krásná střecha, popravdě. Krásně růžová. Jo, tohle bájem je fakt nádherný, popravdě. Všechno tady je. Máme stromy, tadyhle stromy. Tamhle poušť, písek. Tamhle nějaký houby, tamhle velký stromy. Tamhle nějaký obyčejný les, tamhle jungle kousek. Fakt nádherný bájem. Jo, nádherný spawn, tadyhle kleče. Zajímavý. Já se kouknu na internet teda, jakým způsobem to jde odpálit, protože toto mi nejde. Tak, koukám na to a jasně. Já se spíš kouknu semhle. Tak. No, uvidíme, já si myslím, že ještě zkusím lever. Neboli páčku. Jo, zase musím jít semhle. Protože tímhle bych taky mohl zkusit to odpálit. Aha.
Zajímavý. Já jsem nevěděl, že vůbec se tenhle ten nuk dá otevřít, protože nikdy jsem nečekal, že něco takového bude, ale čekal bych, že se tam bude dávat třeba nějaký uran nebo něco, ale vidíme uran. Jo, tak to mě zase překvapili. Protože... Aha, radiation. To je trošku side effect toho uranu. Samozřejmě zdravý asi nebude. Tak jo, ještě koukneme semhle. No, při nejhorším můžeme zkusit... Zkusit trošku kouknout se na toto. Takže když vezmeme toto. To je uran blok. Tohle je generátor radiotermál. Heat generator. Tohle bych potřeboval. Jo, nuclear reactor. Nuclear reactor. Takhle. Tak. A trošku tam zkusím dát toto. Nic. Co teď? Jo. Jo, tak tohle je takový maličký uran. Uranová bomba. Klasicky vy toto, co jste viděli, tak bylo velmi rychlý, protože se to nechladilo. Jde to vlastně vylepší trošku, řekl bych, že se najdou věci, které tady vidíte, že mám uran 1 minutu. Mám pocit, že všechno, co tam bylo, tak umřelo, protože to vzalo trošku. Ale vyzkoušíme ještě jednou. Ale tentokrát trošku větší. Tak. Králičku, bej tebou, tak jdu pryč. Já tě varoval a to je všechno, co pro tebe můžu teď udělat. Uvidíme, jestli to bude mít vůbec efekt na radius, na tu vzdálenost, kterou vlastně to může mít. No a tadyhle nic, ale... Jo, radius to udělá krásný, ale nebude se to zvětšovat. Samozřejmě v konfigu nebo v tom nastavení vy si vlastně můžete změnit, jaký radius to má udělat. Ale myslím si, že tohle je dost velký radius na to, aby to zničilo některé věci. Samozřejmě, myslím si, že to ničí i... Když dám toto a nahážu tam hnedka toto. Jo, vidíte, že to udělá stejný efekt jako předtím. Ale samozřejmě toto je celkem destruktivní, kdybyste to měli někde poblíž barážku. Protože ono to fakt ničí skoro všechno, kromě personal safe. Což nám nějakého osobního, hele, tady to zabilo i zvířata v takovémhle okolí. To znamená, že nějaký takovýhle rádius, včely už taky asi dan. Tadyhle taky vidíte, že prostě všechno v okolí je mrtvý. Jo, můžeme zkusit ještě tadyhle v lese to tam zapnout. A uvidíme, co to udělá. A to bude všechno vlastně pro tenhle díl. A loučím se s váma trošku z jiného prostředí než obvykle. Což... Snad nevadí. A tady můžete vidět, jak to bouchne. Vidíte, že to fakt destruktivně všechno zničí. Tamhle vidíme, že to přežilo, to zvířátko. Ale jinak jako celkem dost destruktivní. Samozřejmě dřív to myslím bylo víc destruktivní a ta nukleárka, myslím si, že je víc nebezpečná. Ale opravdu nevím, jak se používá
zase je to pro mě změna. Nečekal jsem to, že bude další změna, ale je to tak. Tak jo, pro dnešní díl se spolu. Počkat. Tady je rozloučíme. Já děkuji, že jste sledovali tohle video až sem, pokud jste ho sledovali až sem. A my se uvidíme u příštího dílu. Hlavně nezapomeňte dát like, komentář. A pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát odběr a můžeme se vidět u dalšího. Takže jo, prozatím se s vámi loučím a mějte se hezky. Dahoj.